natáčení klipu verze 02. Přípravy trvaly 5 měsíců. Je to největší klip, který jsem kdy... nejnáročnější, který jsem kdy připravovala. A akce! Oči. Kde to jsem? Prahu. Průvočí. Oh, kde mám lístek? Není tady. Tak je vevnitř. Co to je? To neznám. To vypadá divně. A lístek. Já jsem starší Eva. Zatím jsme na ve prvním vagónu, úplně na začátku. Čeká nás ještě návštěva jako velkého množství různých vagónů. My jsme strašně zvědavá, jak to bude vypadat. A pojďme na to, prosím. A kamera? Co, Antone, jak to jde zatím? Krásně. Hustý! To je super! Hej, to je fakt super. Kdo bych chtěla bydlet? Oh yes! Čekaj, se taky natačím. Je asi nevím kolik, 11 večer. Protože máme ještě pár hezkých hodin natáčecích. Ale teďka přichází moment, kdy se potkám sama se sebou před 15 lety. Takže jsem úplně mega natěšená a nadšená. Takže se na to musím napít. Čaje. V tomhle klipu se Eva potkává se svým 13-letým já a k tomu právě používáme face replacement na výměnu obličeje herečky za 13-letou Evu, což jsou vlastně fotky z roku 2006 s ne úplně největší kvalitou. Budu si svítit iPhonama, protože nám za hodinu a půl odjíždí světla. A my nemáme ještě kolik jsem? 15? 15 záběrů. To je. Že mi tu písničku prostě budou muset zkrátit. Dali bychom si zkoušku ideálně nějakou tady, jak si to... Je to, jak jsem říkala, nejnáročnější po mnoha stránkách klip a nejdýl připravovaný. Až se mezi tím tady staly věci, které jakoby se úplně nekloubí s takovým nějakým stresujícím natáčením, ale... Konec natáčení. Takže od 15 let mladší Eva se sama loučíme a těšíme se na výsledek.